Na tom zápase, jak by to zhodnotil utkání? Tak já myslím, že dneska je to pro nás ztráta, že jsme měli více hry, hodně jsme drželi balón a Dukla se spíš bránila. Nějaký nebezpečné situace jsme tam měli, měli jsme hodně standardy a škoda, že jeden gól tam nepadl, to vždycky o tom jednom gólu a bohužel nedali jsme. No. Ve druhém poločase se vlastně Dukla nedostala snad ani k jedné střele až na těch posledních 10 minut, co si třeba říkali v kabině? Tak já říkám, my jsme chtěli pořád pokračovat v tom výkonu, hodně držet balón, aby oni se unavili neustálým běháním a myslím, že nám to celkem vycházelo, bohužel asi jsme to málo doplnili do koncovky a tu šanci, kterou jsme měli velkou, jsme neproměnili a v tomto takových zápasů už u nás bylo hodně a bohužel nedokážeme ten jeden gol dát a přetavit to ve vítězství. Byl třeba problémy v té úporné obraně Dukly? To je určitě, ono se vždycky hraje těžko, když ten soupeř je zalezlý, ale říkám, my jsme na to 90 minut, aby nám tam něco spadlo a je to chyba, no. V těch posledních 10 minutách jste nakonec ještě mohli inkasovat, co říct těm 10 minutám, byla to hra vabank? Těžko říct, tak Dukla tam měla breakový hráče celkem a vždycky se někdy stane, že se do toho breaku dostanou, ale naštěstí jsme to vzadu dobře vyřešili a gol jsme nedostali, dneska v obraně jsme hráli dobře a Duklu jsme moc do šanci nepouštěli. Jeden bod z Dukly, je to pro vás ztráta? Já bych jsem říkal, myslím, že je to ztráta, že dneska jsme měli na to vyhrát a stoupit do toho ročníku vítězně, přesto plusový bod zvenku a teďka musíme doma získat 3 body a bude to dobrý start pro nás. Adame, především první poločas bylo vidět, že to je první poločas v nové sezóně, takový zvláštní fotbal. To je zvláštní fotbal, jak jste řekl, byl to první poločas v první sezóně, takže bylo to si myslím takový opatrný, ale ten druhý už si myslím, že už se na to dalo koukat a že jsme byli herně lepší. Přesto se přiznám, že od Olomouce byl člověk zvyklý na hodně útočný fotbal se spoustou šancí. V tom prvním poločase vlastně prakticky žádná šance nebyla. No vidíte, v druhém poločase byla jedna, tu jsem měl 100% a tu jsem nedal. No. Co se tam stalo, bylo to takový, že jste měl moc času přemýšlet, jak to zakončit? Ten balon se točil vlastně od brány, já to chtěl dávat špičkou vlastně z jedné a dostalo se mi to na spodní stehno, pak už se to zamotalo, takže smůla, ale 100% šance zase musí dávat a to nás zase okradlo 3 body. No. Každopádně ten druhý poločas tam bylo vidět na vašem týmu především opravdu velké zlepšení. Měli jste tlak, měli jste hlavně balón na kopačka. Tak určitě, my jsme si řekli prostě v kabině, že tady musíme vyhrát a že ty 3 body chceme odvést a to se bohužel nepovedlo, i když hra byla dobrá, standardky všechno jsme měli, ale prostě ty 3 body jsme neodvezli.